záběr po té cestě. A vyfotit to třeba jako přes tu záběr, který je to. No a jak se tam dostaneš, ty vole? Vole, mě to tam vede takhle dolů. Jo. Takže tam už je to tráva zase zelená. Tam to vypadá líp, no. Nebo jít pak až na tu pláž, ale to je dálka, ty vole. Není. Není? To bylo lepší, ne? Asi. Mně se ta pláž taky líbí, jako. Trošku víc. Ale já bych udělal nějaký fotky teda tady. Teď prostě dáme odsaď, nebo dáme odsaď. Nebo klidně dáme odsaď šrohu, ať to jako bylo takhle trošku. Protože tam nemusí být úplně vidět ten kočárek. To nejde vůbec o ten kočárek na tady těch původních fotkách. Jako jo, aby tam byla trošku.